hajzli. Po tobě neselím, ty pavo. Poránu mě. Ten darmošlap ale má časy, co? Už se dost naklábosil u sousedů, teď táhne dál. Na novou štaci. Martin Žemla. Herein. Grüß dich Gott, Freund Žemla, milí příteli. Ale Herrgott, hezký to tady máš. To, nein, wirklich, moc hezký, to se mi líbí. No ty na mě koukáš, jako bys mě neznal. Ale bodejt, že mě znáš, něco rozpomenej. Přece mě musí znát Rittmeister Kilian in the pension. Ein alter Kriegskamerad, to je přece před tebou. Čím mohu sloužit, pane rytmistře? Sloužit. A už bych ti jednu třísknul. Co pak to se říká mezi starýma kamarádama sloužit? Ein alter Kriegskamerad, jako jsem já? Jdu se na tebe podívat, jak to tady máš zařízený, no? Jako dobrý soused. Já tady bydlím za rohem, víš? U toho křivonohého pekaře. Ten má v domě milion Švábů a Rusů. Ty vůni, tady vůni. Mě si kamaráde nevšimli, víš? Dělí jako doma, já sem teďka budu chodit každý den. Já totiž mám dlouhou chvíli a musím furt s někým mluvit, víš? Tadyhle bych mohl každý den sedět na tom pytli. To nech vždycky nech rezervovaný, víš? Tady budu sedět každý den, já. Tady mám rozlit jak z Petřina. No a abys neřek, stará vojno, já ti dám hned počinek. Hast den guten Slivovic da? Prosím, prosím. Máš dobré Slivovice? Schönes, pochlubit, ale jak si myslím. Prosím, prosím, pane.